Na ní. Nejnovější brawler, který byl přidaný do Brawl Stars. Momentálně je taky považovaný za jednoho z nejsilnějších brawlerů, který ve hře je. Lidi, co s ním hrajou, se dělí na dva tábory. Lidi, co ho totálně milujou a lidi, co ho totálně nenávidí. Mezi tím nic neexistuje. Stojím já tady? Nebo tady? To se dozvíme v dnešním videu. Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme Brawl Stars, jak už je na našem kanále zvykem. Můžeš mi rozhodně dát like po tomhle video, přihlásit odběr, podívat se na můj merch a nebo se podívat na můj Instagram. Všechny důležité informace najdeš dole v popisku. Už to nějaký ten pátek, co mám na něho ve svý sbírce. Za tu dobu, co ho mám, se mi povedlo ho maxnout. Mám ho tady na maximálním poweru, neboli poweru 10. Mám na něm jenom jednu ze dvou star powerek a mám na něm samozřejmě gadget. Jeho gadget je dost specifický. Myslím si, že všichni moc dobře víte, co na ně dělá, jak na ně vypadá, jak vypadají jeho útoky. Pokud ne, teďka s tobě 30 vteřin. Zrekapitulujeme. Má takovýhle strašně zvláštní a docela jedinečný útok, který nemá žádný jiný brawler ve hře. V moment, kdy se trefíte, jste schopný dát opravdu hodně silnou damage, konkrétně na maximálním poweru. Ubíráte jedním hitem 2940 damage, pokud se trefíte. Je to jeden z mála brawlerů, kterým se netrefíte i na blízko vzdálenost při auto aimu. Pokud by se tady ten velký robot teďka vedle mě hejbal a utíkal ode mě a já při téhle vzdálenosti použil auto aim, teďka to samozřejmě vyjde. Teďka se samozřejmě trefím, protože se ten robot nehejbe. Ale pokud by se hejbal a utíkal ode mě, tak ho tím auto aimem prostě netrefím. A často se setkávám s názorem, že na něj je momentálně nejvíc OP brawler ve hře. A já s tím na jednu stranu souhlasím a na druhou stranu s tím nesouhlasím. Myslím si, že to, jak udělali tohle z toho brawlera, je hodně povedený a to z naprosto jednoduchého důvodu. Co se týče ofenzívy, tak na něj patří rozhodně mezi úplně nejsilnější brawlery, jaký tady ve hře jsou. Na něj má extrémně vysokou damage, hrozně skvělou superabilitku, výborný gadget, silný star powerky. Celkově je to hrozně silný brawler. To může dokazovat už jenom to, že mu v showdownu stačí jeden power cube na to, aby sundal čestku, která má 6000 HP na dva hity. Což je fakt neskutečný. Na druhou stranu, pokud už se tady bavíme o tom, že neútočíte na čestku, která se nehybe, ale útočíte na někoho fakt skutečně, kdo vás taky střílí, tak to už je úplně jiná situace. Jenže trefit někoho s na ním, nebo celkově naučit se hrát s tímhle s tím brawlerem, je skutečně docela těžký. Mě upřímně, jak už jsem říkal několikrát, se na ně jako robot moc nelíbí. Jo, je to prostě divný robot, je to míchaně na několika různých brawlerů a je to prostě divný. Ale jaký roboti se mi určitě líbí, jsou tyhle. War Robots je taktická střílecí hra dostupná na App Store a na Play Store. Do akce můžeš vyrazit s 60 různýma robotama, můžeš je vyzbrojit až 60 různýma zbraněma a můžeš je vzít až na 12 nejrůznějších map a do několika game modů. Což jako, co si budem, tohle to není rozhodně malý výběr. Jenom taková jedna důležitá věc, ty nejseš kus kovu. Ty jsi člověk, co tyhle ty roboty ovládá. Jak tady už zaznělo, robotů je ve hře velká spousta. Každýho robota si můžeš vyupgradovat dle vlastní chuti, ozbrojit dle vlastní preference, prostě tak, aby si s ním hrálo úplně co nejlíp. Hra totiž nabízí obrovské množství nejrůznějších strategií a taktik. A pokud si nějaký robot nebude dostatečně líbit, ve hře je taky spousta skinů, takže si určitě poradíš. Když do hry stoupíš přes první odkaz v popisku, tak dostaneš 100 goldů, 400 000 silverů a jednoho robota Geparda. Abych nezapomněl, tahle hra je samozřejmě zdarma a ten můj odkaz ti může dost pomoct v začátku. Já jsem si hru samozřejmě zkusil a dost jsem u ní vytvrdl. Moji nejoblíbenější zbraní jsou plamenomety, protože vypadají hustě a jsou strašně silný. War Robot si před tvou stáhlo už více než 150 milionů hráčů a já věřím, že neudělali chybu. Hra je skvěle graficky zpracovaná a já věřím, že vás zabaví, ať už budete sedět někde doma nebo budete někde cestovat. Je prostě super. Stáhni si War Robot přes první odkaz popisku a připoj se ke mně a všem ostatním při hraní téhle pecky. S tímhle brawlerem se musíte naučit předvídat, což znamená, že kdyby ten robot utíkal tím směrem, kterým je otočený, tak já už tuhle tu chvíli musí mířit někam semka, jo? Když by ode mě utíkal, mířím někam semka, on by běžel, v tuhle chvíli bych ho trefil. Ale samozřejmě nikdy nevíte, kdy hráč změní směr pohybu, může se kdykoliv prostě otočit, jít pryč, jo? A tohle to prostě není jako Barley nebo jako Ems, se kterou prostě jenom autoaimnete nebo prostě namíříte, máte jistou trefu. To u něj prostě nefunguje. Nemá ani splash, což znamená, že když já tady teďka vejdu mezi tyhle ty brawlery a náhodně sem prostě střelím, tak netrefím více brawlerů najednou. To, že jsem teďka trefil ty dva brawlery, bylo jenom proto, že jste rozdělili, ale jinak prostě nemůžete dávat splash damage, nemůžete prostě tou jednou střelou teďka takhle trefit tady víc brawlerů. Ne, to se prostě lokne jenom na jednoho enemáka. Takže ve finále ano, na ní je skutečně jeden z nejsilnějších brawlerů, který se ve hře nachází, ale musíte s ním umět hrát, protože pokud neumíte mířit, neumíte předvídat, nedokážete s ním prostě hrát, tak ta vysoká damage je vám úplně k ničemu, protože vás prostě může kdokoliv s jakýmkoliv jiným brawlerem totálně rozdrtit. Proto jsem já na tohle táboře, jak jsem říkal na začátku videa, a já
patřím mezi lidi, kteří na něho totálně milují. Protože když jsem se s ním fakt naučil hrát a měl jsem třeba chvilku, kdy jsem s ním prostě hrál fakt celý jeden večer, a což taky jako vypovídá o tom, že nemám ho tak dlouho a už ho mám na 19. ranku, tak opravdu za ten večer, co jsem se s ním naučil hrát, jsem pak měl to sbírání těch pohárků už opravdu jednoduchý a za ten jeden večer jsem nasbíral neskutečný kvantum pohárku, jo. Takže já patřím rozhodně k lidem, kteří na něho milují. Už třeba kvůli jeho superabilitce a jeho gadgetu. Pojďme si to ukázat. Jeho superabilitka je teda naváděná raketa, o který jsem už mluvil. Já mám dokonce ještě nasazený gadget, že čím díl poletím s touhle raketou, tím větší damage ta naváděná raketa udělá. Jak můžete vidět, dělám tady kolečka. Samozřejmě je tam nějaký limit, nemůžete s ní lítat úplně jako celou dobu po té mapě, jo. Což znamená, že já se tady teďka nabiju od toho robota. Nebudu lítat tak dlouho, normálně vám jenom ukážu nějaký jakoby jeden z delších letů. Jo, jak můžete vidět, tak ten signál kolem tého hlavy je modrej, točí se rychleji, točí se pak červená, což znamená, že už to končí. A já jsem ubral tomuhle robotovi superabilitku naváděnou, kterou jsem si prostě doletěl kamkoliv bych potřeboval, 5200 HP, a to tam nemám žádný powercuby. V showdownu, když jsem takhle hrál showdown, kdy jsem měl 15 powercubů a vystřelil jsem tuhle naváděnou raketu a letěl jsem dlouho, což mám teda tu star powerku, jenom připomínám, moje star powerka dělá to, že zvyšuje damage rakety podle vzdálenosti, kterou urazí. Což znamená, čím díl s tou raketou budu lítat, čím větší vzdálenost tu raketu urazím, tím větší ta damage nakonec bude. A tímhle s tím způsobem já jsem docílil 9 nebo snad 10 tisíc bodový damage. Já jsem prostě tou superabilitkou zabil týpka, který měl 8000 HP, taky měl nějaký powercube, nevím vůbec, kdo to byl. A já jsem mu prostě tu naváděnou raketou odprásk. Bum, najednou nebyl ten týpek. Protože jsem se za něm v klidu doletěl na té mapě showdownu. Další úžasná věc. Pokud se vám nechce za tím člověkem lítat, nebo vidíte, že má prostě hodně HP a že by vlastně ta vaše superabilitka vůbec nic neudělala, tak si prostě můžete zase stoupnout, poslat tu vaši superabilitku a můžete si říct, no OK, tak já prostě za tím týpkem doletím a spawnu se u něj. Gadgetem, což je, viděli jste to. Právě jsem se přepravil kamkoliv jsem chtěl po mapě, samozřejmě musíte se naučit taky tu star powerku. Oho, tady už je zase o další kámoš. Musíte se naučit tu superabilitku ovládat. Je to hodně citlivý a už hodněkrát se mi stalo, že jsem se prostě špatně postavil, že jsem superabilitku namířil do zdi, která tam i hned vybouchla, ale v moment, kdy se naučíte střílet tu superabilitku a odhadovat, jakou damage byste asi tak mohli dát, a jestli se vám vyplatí se tam teleportovat a nebo ne, kolikrát taky takhle můžete utíct, jo. Vidíte, že se na vás blíží víc brawlerů, vy prostě si nejste jistý, že je zabijete, nebo chcete utíct od zóny, cokoliv, můžete to prostě použít jako útěk, můžete to použít jako útok, to je prostě a jenom na vás. To znamená, já vystřelím superabilitku a tohle se prostě může stát taky. Prostě se stoupnete blbě, trefíte zeď a nepovede se vám to. To taky přidává k obtížnosti ovládání tohohle z toho brawlera, jo. Já teda stoupnu semka, zapnu svoji superabilitku a řeknu si, že si zaletím tamhle k těm dvou boxerům úplně na začátku mapy. Přiletím, teleportnu se a prostě je na místě zabiju. Tady můžete i auto-aimovat, když máte ty enemáky v dostatečné blízkosti, tak nemusíte aimovat ručně, ale tam ten auto-aim skutečně funguje. Ale v moment, kdy je oponent trošku dál a je v pohybu, tak ten auto-aim už prostě nefunguje. A tohle z toho brawlera dělá tak těžkým na to ovládání. OK, říkal jsem, že tady budu jenom chvilku, teď jsem vám tady udělal fakt asi jako 10-minutovou instruktáž o tom, jak toho brawlera ovládat a jak ho neovládat, což je docela blbý, za to se moc omlouvám. Každopádně pojďme si tohle to všechno, o čem jsem vám tady mluvil, ukázat v praxi. Pojďme si zapnout showdown, pojďme si dát pár her. Pojďme si to prostě ukázat v akci, v reálu. Máme tady teďka Mortise a máme tady Dynamika, jo? Já tyhle oba hráče jsem schopný poměrně lehko zabít, tak můžete vidět, tady je prostě čestka, který jsem dal 31 hitem. Tady můžete vidět, že bylo úplně k ničemu ten můj auto aim. Na tohle Mortise ho ale už použiju. To nevím, jestli bude stačit, stačilo to, jo? Právě jsem zabil oba ty dva brawlery, se kterými jsem tady měl problém. Byly tady tři čestky, mohl jsem těch powercubů samozřejmě sebrat víc, kdyby je oni nevcucli a pak s nimi nechcípli. Každopádně pořád mám tři powercuby a ve hře se nachází momentálně 8 lidí, protože jsem ty dva zabil. Takže zatím úplně fajnový skóre, já střílím svoji superabilitku, dámy a pánové, máme tady Ricka, který ho zkusím dohnat a já ho zabiju. Jak jste mohli vidět, tadyhle ten Rico měl málo HP, teď přišla Jackie, která mi po něm vyžrala ten powercube, což mě trošku mrzí, ale na ukázku to prostě zafungovalo perfektně, protože jak můžete vidět, já jsem si prostě tu naváděnou raketu poslal tím jedním hitem, tu naváděnou raketu. Samozřejmě jsem urazil taky docela jako velkou vzdálenost, takže se tam ta damage trošku zvýšila. Jsem prostě brocovi ubral 5000 HP a zabil jsem ho, jo. Což znamená, že v téhle hře, kde z 10 lidí je momentálně 5, což znamená 5 mrtvých, jsem 3 lidi zabil já. A tahle Jackie, dámy a pánové, je můj další cíl. Jenom je to teda mrcha a dost se schovává, je vidět, že ze mě má velký strach, což ho má právem, protože já ji prostě zabiju, dámy a pánové, dřív nebo později. Fakt jako vám říkám, nemá šanci. Tady můžete vidět, že jsem auto-aimnul. Tady jsem aimnul ručně, protože jsem si nebyl jistý, zda by to doletělo správně, a Jackie jsem zabil. Protože prostě jedním hitem jsem tady schopný dát fakt neskutečnou damage. Použijeme. Teď se třeba stalo to, že jsem absolutně jako nevychytal tu superabilitku a nedokázal jsem ji prostě správně vystřelit, jo.
Máme tady Mortise, posledního brawlera, který teď jsem třeba netrefil, jak říkám, to ovládání s ním je opravdu těžký, ale tenhle ten Mortise v pasti, buď ho zabiju já, anebo ho zabije tenhle ten robot. OK, nebo tomu taky bude úplně jinak, já si tohle z toho robotu odvedu takhle ke straně, zabiju ho sám, seberu si 3 jeho porukyby, což znamená, že jich mám teďka 8. A zabiju tohle toho Mortise takhle na blízko. Trošku jsem teďka zadiskoval. Přiznám se, že jsem si nebyl úplně jistý, jestli tohle to dopadne dobře. Každopádně jsem to v první hře, v tomhle tom showdownu, zatáhl na to první místo. A pokud se nemýlím, tak jsem tady zabil 5 lidí minimálně. Ukázal jsem perfektní fungování superabilitky, perfektní fungování auto-aimu i toho ručního aimu. A ještě bych vám chtěl ukázat tu teleportaci, ten gadget, který bych taky rád použil. Takže uvidíme. Jinak na zničení první čestky potřebujete 3 hity, protože to je 2940 damage. Ale na tu druhou čestku už vám stačí jenom 2 výstřely. 2 výstřelama na začátku hry prostě sundáte čestku a to je fakt něco neskutečného, jo. Já se podívám, jestli tady ještě nepůjdu sbírat ty čestky, když mi to tady dost jako krade bík, která se mě ale bojí. I když teďka má nabito, takže jako se nedivím, že se mě jako moc nebojí. Já se tady teda radši schovám teďka a zabiju tohle z toho Rika, který absolutně nevím, proč tam za mnou lezl. Každopádně ho to stálo život, což znamená, že už jsem na 5 power cube. Tahle by to strašně dobře prediktla, ale fakt jakože hrozně, tak vůbec nemohla tušit, že tam budu. A stejně to prostě vyšlo. Teď je už jasný, kde jsem. Takže si takhle nadběhne, to je mi úplně jasný. A já jsem nějak tak počítal, kde mi mohla být, takže jsem si taky zkusil preditnout. Každopádně mi to na ní nevyšlo. Protože jak říkám, střílení s na něm je opravdu fakt jako těžký. To už jako vyžaduje docela dost skillu, abyste byli schopni prediknout a ještě jako trefit. Ale i do toho fakt hrozně lezu. Tenhle stabí, ta hra je fakt dobře. Tohle mám trošku bobky. Já jsem tady perfektně trefil tu Rouzu. Teď jsem mohla ještě otočit a dát mi ťavku. A mám pocit, že se o tu Rouzu postará B, která tady teďka leze dole. Nepostarala, tak jsem se o ní postaral já. Postaral jsem se i o tohle z toho Colta, který mě tady ohrožoval, dámy a pánové. A máme tady showdown, jsme tady poslední 2 a po mně jde robot, což není úplně příjemná věc. Já asi toho robota zabiju, protože jak vidíte, tak mám extrémně vysokou damage. Docela rád bych se za tím tykem podíval svým gadgetem, jo? Já si tady teda tohle z toho robota zabiju, seberu si jeho power cube, schovám se semka nahoru a zkusíme se za tím tykem zaletět, jestli to vyjde. OK, superabilitka je aktivní, letíme, já se teleportnu a tyka zabiju jedním hitem. Opět perfektní ukázka, mám hroznou radost, že mi to vyšlo, protože tohle to fakt nepovede se to vždycky. A já jsem hrozně rád, že se mi to teďka povedlo perfektně názorně ukázat. Takže mohli jste vidět, opět máme tady první místo, strašně moc killů, ani jsem to nepočítal, se přiznám. Skvělý použití superabilitky, skvělý použití gadgetu dokonce. Star powerka tam samozřejmě fungovala taky. Normální útoky perfektní, auto aim, ruční aim nebyl problém. Kdybych si teďka zapnul ještě jednu hru, tak to dotáhnu i na ten 20. rank. Každopádně na to už mi dneska nezbyl čas, to je totiž dnešní video všechno. Já bych vám chtěl teda strašně moc poděkovat za to, že jste se dívali na dnešní video. Pokud se vám líbilo, pokud jste se dozvěděli něco nového, rozhodně mi tam střelete like. Přilažte mi odběr, podívejte se na můj Instagram, podívejte se na můj merch a ode mě to skutečně dneska všechno. Já se na vás těším zase příště, mějte se krásně. A ahoj.